Zlepšování přístupnosti zdrojů, ochrana stávajících zdrojů a jejich obnova, to je poslání Veolie. Každý den budujeme a provozujeme sítě dálkového tepla, abychom uspokojili energetické potřeby firem, obcí a jejich občanů. Síť dálkového tepla nahrazuje individuální kotle, snižuje spotřebu energie i její cenu, je ohleduplnější k životnímu prostředí a zlepšuje životní podmínky ve městech. Pojďme si stručně vysvětlit, jak a proč. Teplo se vyrábí v teplárnách z různých zdrojů energie, stále častěji z obnovitelných zdrojů, jako je biomasa. Energii můžeme získávat také spalováním odpadů. V podobě horké vody nebo páry se pak teplo rozvádí v podzemním potrubí v takzvané primární síti do předávacích stanic. Ty jsou umístěny v obytných domech či kancelářských budovách, veřejných budovách a průmyslových zónách nebo nákupních centrech. Každá předávací stanice je vybavena tepelnými výměníky pro předávání tepla do sekundární sítě, uvnitř objektu. Ta se skládá z topného okruhu a okruhu teplé užitkové vody. Teplo pak slouží k provozu topných zařízení v budově, jakými jsou podlahové vytápění, radiátory ústředního topení a další. Budovy připojené k síti tak mají přístup ke spolehlivému, čistému, tichému a hospodárnému zdroji tepla. Jakmile voda z primární sítě ohřeje objekt a její teplota klesne, vrací se zpět a cyklus se opakuje. S postupujícím využíváním obnovitelných energií a rozvojem digitálních technologií přispívají sítě dálkového tepla k vyšší energetické účinnosti městských infrastruktur a k inteligentnějšímu řízení energie.